Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 109 se věnuje kvantitativní práci s plyny, přípravě plynů a reakci plynů. Úkoly laboratorní práce jsou tyto. Za prvé, určete objem uvolněného plynu. Za druhé, připravte oxid uhličitý, kyslík, vodík, případně chlor. Za třetí, ukažte reakci plynu s kapalinou či pevnou látkou. Nejprve si projdeme všechny pomůcky a chemikálie, které jsou nezbytné k provedení laboratorního pokusu. Z chemického skla jsou to dvě kuželové baňky, dvě kádinky, sada trubiček, dělící nálevka a nezbytné doplňky. Stojany, držáky, chemická lžička, skleněná tyčinka, násypka a gumové zátky, které pasují ke kuželovým baňkám. Vyžádejte si ze skladu chemikálií kyselinu chlorovodíkovou, uhličitan vápenatý, hydrogen uhličitan sodný, uhličitan sodný, lakmus, hydroxid vápenatý, manganistan draselný, zinek, železo, hliník, hořčík. Připravte si také skleněnou vanu, těžkotavitelnou skumavku s odpovídající zátkou a trubičkou. Z domova si přineste sadu nafukovacích balónků, nejméně 5, ideálně 10. Popíšme si první nákres uspořádání pro přípravu a reakci plynů. V první části vidíme kuželovou baňku, která je připevněna pomocí držáku ke stojanu. Uvnitř kuželové baňky je pevná látka. Kuželová baňka je uzavřena gumovou zátkou, do které je vpravena dělící nálevka s odpovídající kyselinou. Po uvolnění kohoutu přechází kyselina k pevné látce, dochází k chemické reakci a vyvíjí se plyn. Plyn přechází skleněnou trubičkou do druhé kuželové baňky a je ponořená trubička do roztoku, který slouží jako důkaz uvolňovaného plynu. Plyn následně vybublá roztokem a přechází přes trubičku do třetí části aparatury, kde je jiný roztok pro důkaz uvolňovaného plynu. Důležité je, abychom měli aparaturu pevně upevněnou ke stojanům a zamezili jsme tak možnému zhroucení. Zde se můžeme podívat na aparaturu pro přípravu vodíku. Kuželová baňka je připevněna držákem ke stojanu, uvnitř baňky je pevná látka, kuželová baňka je uzavřena zátkou, která má dvě díry, do jedné vkládáme dělící nálevku s kyselinou, druhá díra je vyplněna skleněnou trubičkou. Po uvolnění kohoutu přechází kyselina z dělící nálevky do kuželové baňky, proběhne chemická reakce a protože kohout je potom uzavřený, tak plyn odchází skleněnou trubičkou do skumavky, která je zcela naplněna vodou a ponořená do skleněné vany s vodou. Plyn, který bude přecházet do skumavky, bude vytlačovat vodu a tedy postupně uvidíme, jaký objem plynu byl vytvořen. Tento nákres se věnuje přípravě kyslíku. Těžkotavitelnou skumavku máme upevněnou držákem ke stojanu. Uvnitř těžkotavitelné skumavky je pevná látka, která při zahřívání kahanem poskytuje kyslík. Kyslík odvádíme skleněnou trubičkou do skumavky, která je zcela naplněna vodou a ponořená ve skleněné vaně s vodou.
Vyvíjející se kyslík bude vytlačovat vodu ve zkumavce a tak uvidíme nejenom, že se kyslík vytváří, ale také objem vytvořeného kyslíku. Poslední aparaturka v nákresech uspořádání umožňuje reakci vytvořených plynů nejenom s roztokem, ale také s pevnou látkou. Uspořádání je velmi podobné, jako jsme viděli v předchozích nákresech. Tentokrát však odchází plyny přes trubičku do těžkotavitelné zkumavky, plyn přechází přes pevnou látku, případně přes chomáč vaty, která byla napuštěna určitým roztokem. Abychom podpořili reakci pevné látky s plynem, může být těžkotavitelná zkumavka zahřívána kahanem. Celou reakci můžeme ještě doprovodit vývodem trubičky z těžkotavitelné zkumavky, který končí v roztoku a ten může být opět důkazem kvality příslušného plynu. Pokud připravujeme plyny a sledujeme reakce plynu s roztokem, je velmi důležité, aby připravená aparatura dokonale těsnila. Proto se snažíme jakýmkoliv způsobem utěsnit všechny spoje, které v aparatuře najdeme. Nejznámější způsob výroby plynů je výroba oxidu uhličitého. Tato výroba je umožněna reakcí uhličitanu vápenatého se zředěnou kyselinou chlorovodíkovou. Vznikající oxid uhličitý můžeme dokázat reakcí s lakmusem, případně s vápenou vodou, což je nasycený vodní roztok hydroxidu vápenatého. Vytvoření oxidu uhličitého je možné realizovat i pomocí hydrogen uhličitanu sodného. Přípravu oxidu uhličitého můžeme realizovat i mnohem jednodušším způsobem než pomocí aparatury. Vezmeme kuželovou baňku, vlijeme do ní zředěnou kyselinu chlorovodíkovou, vezmeme si nafukovací balónek, do něj nasypeme odměřené množství uhličitanu vápenatého, nasadíme balónek na hrdlo baňky a vsypeme uhličitan dovnitř a dojde k reakci s kyselinou chlorovodíkovou. Vznikající plyn následně nafoukne balónek. Je vhodné držet nafukovací balónek na hrdle nebo ho olepit lepící páskou. Výhodou je i to, že můžeme pokus řešit i kvantitativně. Pokud zvolíme různé koncentrace kyseliny, různé druhy uhličitanu, různé hmotnosti, tak můžeme srovnávat podle velikosti nafouknutí balónku, jak velké množství plynu bylo vytvořeno. V rámci této laboratorní práce se budeme snažit připravit vodík i kyslík. Kyslík připravíme z manganestanu draselného, a to jeho zahříváním v těžkotavitelné zkumavce, a vodík připravíme reakcí zinku s zředěnou kyselinou chlorovodíkovou. Obě aparatury jsme si představili v nákresech uspořádání. V obou případech vedeme trubičku z aparatury směrem do zkumavky, která je zcela naplněna vodou, a plyn, který přichází do zkumavky, vytlačí vodu a tak můžeme zjistit objem vznikajícího plynu. Vodík dokazujeme štěknutím, tedy k ústí zkumavky přidáme hořící špejly, dojde k zapálení vodíku, který následně svým zvukovým efektem vytvoří dojem štěknutí. Kyslík dokazujeme tak, že doutnající špejly vložíme do kyslíkové atmosféry a doutnající špejle se v této atmosféře rozhoří. Důležité je také, abychom neotočili zkumavku vzhůru nohama, když ji vytahujeme ze skleněné vany, protože by nám mohl příslušný plyn uniknout. Proč tomu tak je, na to přijdete určitě sami.
Přípravu vodíku a kyslíku můžeme ale realizovat i pomocí jednoduchého uspořádání, kdy užíváme kuželové baňky a nafukovacího balónku. Opět budeme mít kyselinu uvnitř kuželové baňky a pevnou látku si nasypeme do balónku, balónek připevníme na hrdlo a obsah vsypeme do kyseliny. Můžeme sledovat odlišný vývoj plynu, pokud vsypeme zinek, železo, hliník, hořčík, lze měřit dobu vývoje plynu, intenzitu nafukování balónku, barevné změny uvnitř baňky a tak dále. V případě kyslíku lze užít různé látky, které vyvíjí kyslík, můžeme zahřívat kuželovou baňku a opět sledovat vývoj plynu pomocí nafukování balónku. Na tomto slajdu již máme kvantitativní zápis. Reaguje uhličitan vápenatý s kyselinou chlorovodíkovou, vytváří se chlorid vápenatý, voda a oxid uhličitý. Případně reaguje hydrogen uhličitan sodný s kyselinou chlorovodíkovou, vzniká chlorid sodný, voda a oxid uhličitý. Vaším úkolem je popsat jednotlivé reakce, teoreticky vypočítat, jaké množství plynu vytvoříme, pokud si nasypeme známou hmotnost pevné látky. Popíšete fyzikální a chemické vlastnosti uhličitanů, vlastnosti kyseliny chlorovodíkové, oxidů a chloridů. Zachytíte na videokameře probíhající reakci, uvolňování plynu, regulování kohoutů, dělící nálevky a další související jevy. Pozadí pokusu také doprovodíte diskuzí o výskytu a významu uhličitanu v přírodě, o tom, jak jsou spojeny s minerální vodou, krasovými jevy, co je přechodná, nepřechodná rozpustnost, jakým způsobem se oxidy rozpouští ve vodě a především oxid uhličitý, jak souvisí oxid uhličitý s kyselým prostředím, proč se mění barva lakmusu. Také při provádění těchto pokusů dobře zaberete kamerou na změnu zabarvení. Popíšete význam indikátorů, jejich druhy, funkce, barevné změny, případně složení indikátorového papírku. Ve vaší videoprezentaci by také měly zaznít důkazové reakce. Jedním z důkazů je probublávání oxidu uhličitého vápenou vodou, což je nasycený roztok hydroxidu vápenatého. Při této reakci vzniká uhličitan vápenatý, což je pevná látka, a ta se objeví jako sraženina. Právě sraženina je důkazem existence oxidu uhličitého. Pokud však bude množství oxidu uhličitého příliš velké, tedy necháme oxid uhličitý probublávat dlouhou dobu, tak může přejít uhličitan vápenatý v hydrogen uhličitan, který je rozpustný. Ve vaší práci nemohou chybět rovnice přípravy plynu. Při zahřívání přechází manganistan draselný na oxid manganičitý, manganan draselný a kyslík. Protože je uvolněný kyslík lehčí než vzduch, je nutné uchovávat plyn ve zkumavce dnem dolů. V práci popíšete vlastnosti kyslíku, význam užití a jeho reaktivnost. Reakce zinku s kyselinou chlorovodíkovou poskytuje chlorid zinečnatý a vodík. Také popíšete vlastnosti vodíku, význam užití a reakce. Jak může vypadat grafické řešení nafukování balónku oxidem uhličitým? Vytvoříme si závislost výšky balónku nad rovinou stolu na hmotnosti uhličitanu vápenatého nebo hydrogen uhličitanu sodného, který je nasypán do nafukovacího balónku.
Během experimentu pořizujeme videozáznam a fotografie, ale také měříme, do jaké výšky se podařilo nafouknout balónek. Na základě těchto informací potom vytvoříme graf pro dvojnásobnou, trojnásobnou či čtyřnásobnou hmotnost, ale graf také může poukazovat na odlišné koncentrace kyseliny chlorovodíkové, tedy může zde být koncentrovaná, dvakrát zředěná, třikrát zředěná, čtyřikrát a tak dále, čímž bychom tedy změnili pouze osu X. Ale v ose Y bychom vždy měli výšku balónku nad rovinou stolu. Nejenom, že vytvoříme toto grafické řešení, ale i ho srovnáme s teoretickým výpočtem a uvedeme příčinu rozdílů. Téměř totožný graf vidíme u nafukování balónku vodíkem, kdy budeme realizovat přípravu vodíku ze 4 různých kovů, ze zinku, hliníku, hořčíku a železa. Vždy budeme mít stejné množství kyseliny chlorovodíkové o stejné koncentraci a také budeme mít stejnou hmotnost uvedených kovů. Budeme sledovat, do jaké výšky se nafoukne balónek a zaznačíme pomocí sloupcových grafů. Nezapomeneme na teoretický výpočet objemu a uvedeme také příčinu rozdílů. Ve vaší videoprezentaci by se měly objevit přehledné tabulky, ve kterých budete zapisovat všechny měřené údaje, teoretické výpočty, vše ve správných jednotkách a nezapomeňte na chybu měření, což je ve vašem případě polovina nejmenšího dílku stupnice, se kterou pracujete. Celý laboratorní pokus, všechny experimenty, závěry, zjištěné teoretické informace zpracujete do krátkého fyzikálního videa. Snažíte se natáčet efektivní záběry aparatur, které natáčíte z různých pohledů, snažíte se o detaily, zpomalování, zrychlování. Důležité je také, abyste nezapomněli na pozadí za deskou a v průběhu experimentu tak natáčeli své spolužáky u druhého stolu. Snažíte se natáčet především detaily, oddělování směsí, průběhy pokusů v několika částech. V případě, že sledujete velký detail, nezapomeňte na stativ. Také pořizujte fotografie, které budou součástí videoprezentace. Snažte se také ve videu pracovat s videem ve videu, fotem ve videu. Vaše prezentace bude obsahovat úkoly, které jsou zadané v tomto domu. Vložíte do videa vzorce, tabulky, chyby měření, uspořádání pokusů, vlastní závěry, postřehy, nebude chybět teorie, definice, pojmy. A aby pokus nebyl takovou směsí chaoticky nahodilých výsledků, tak celé krátké fyzikální video bude propojeno určitým příběhem, myšlenkou, logickou nití. Bude zde zapojen i výstup z praxe, srovnáte vaše teoretické předpoklady a reálné zkušenosti toho pokusu a budete se snažit o vytvoření práce, na kterou budete sami hrdí, která bude zajímavá, odborně správná, zábavná.